Ahoj, já jsem Terka Jandová a jsem bývalá biatlonistka. Kvůli zdravotním problémům jsem musela ukončit svoji kariéru. Pohyb ale i tak zůstal součástí mého života. Jsem ráda, že své zkušenosti mohu předávat těm, kteří to potřebují. Moje role ve Fokusu je koordinátorka pohybu a výživy. Pohyb a výživa jsou věci, které k duševnímu zdraví neodmyslitelně patří. A proč bych se měla hýbat? Nechce se mi, jsem unavená a mám špatnou náladu. A právě proto by se měla zvednout a jít si s náma zacvičit. Zlepšíš si tím náladu, rozhýbeš své tělo a potěšíš svou duši. No jo, jenomže mě to samotnou nebaví. Toho se vůbec nemusíš bát, u nás cvičíme všichni společně. Tak já to zkusím. Tak jak se cítíš? Pomohlo ti to? Hele, a víš, že jo, mám fakt lepší náladu a cítím se mnohem líp, dík moc. Super. A to platí i pro vás. Pokud se necítíte dobře a vaše tělo vám dovolí aspoň malý pohyb, zkuste toho využít. Zacvičte si, běžte na procházku a nebo na výlet. Děkujeme i organizacím, které nás v těchto aktivitách podporují.